týden čtení dětem je slavnostně zahájen právě u vás v Brně v divadle Bolka Polívky. Potlesk! Letošní týden čtení dětem má takový podtitul Táta mi čte. Kdo má radši, když mu čte táta, nahoru? Já to dělám rád, protože sám jako bývalý učitel a trojnásobný rodič vím, jak je důležitý, aby děti četly. Jsem dysgrafik a dyslektik, v srdci mám žár a v oku mám tik a na plicích vodu a v ruku mám třes a v duši mám blues a chtěl bych hrát čes a místo toho hraju jenom ping-pong a stejně si připadám jako King Kong, protože jsem dysgrafik a asociál a je mi jedno, co bude dál, co bude dál. Jsem si teď nedávno se dověděl, že tatínek, že děti mají radši, když čte tatínek, že tatínek je takový jako, že to nějakým způsobem víc asi vyhrává, protože chce, aby ty děti jeho četly potom zase těm vnukům jeho. Četba důležitý, čtěme. Nejenom dětem, ale taky sami sobě a děti, když už budeme jednou opravdu staří, tak děti budou číst nám.